slyšem. Ale vidíte, Nikol? Miroděl tady je schovaný. Nevidíte, ale to je z důvodu toho, že jsem u počítača. Dáme si balíček ikon dynamické duo. Obsahuje dvě základní ikony s hodnocením 88. Takže si na to dáme ruletku samozřejmě. Dvojitou, takovou jako pěknou. No ale, no jako v podstatě dvojitou. Je to dvojitá ruleta, nevíš, kdo ti padne pro někdo druhé. Počkej. Nebo má najednou třeba. Tak, je to otevřeno. Je to odmačknuto. Je to v klubu? Je to v klubu. Je to tam. To znamená, že v tom peku ani v těch 10 zvázených hráčích nebyl ani jeden duplikát. To už se divím. To je zázrak. A fakt, to je reálně zázrak. To můžu dělat. Jo. Ideální by to bylo. Takže, já si jdu zatočit první zem. Hned jenom, co zadám. Kvalita. Základní ikona. Točíme první zemi. Základní ikony by tam měly být 88 maximálně. Anglie, začínáme z Wurta. Obránce, záložník, Scholes. To jsme teda hodně rychle skončili z Wurta. Útočník. To jsme tady nepotřebovali. Scholes to teda není moc dobrý, ale dejme tomu, že to bude ta horší ikona. Švédsko, jo? Teď ještě to je která půjde. Švédsko tam není, ku podivu. No tak. Trochu na teď, že? Aaaa, nevím. Asi si to čte někam. Denmark. Dánsko? Dobro, to bylo výborné. To neřekl. To se vyplatí. Tak to neřekl. Tenkoliv se určitě bude líbit, protože má toho Jaspera. Jaspera. Tak to se vyplatí. To se vyplatí. Kdyby to neřekl, tak tam určitě nebude. Určitě. Takže dvojitá dvojitá je vyšší. Jo. A ještě tam můžu být zatím. Berte to, kupte to. Já se chci podívat, jestli tam za tím čem. O, tak za tím evidentně taky žádná úplná raketa nebyla. Di Lorenzo? To jsme měli. To jsme. Měli. Pála Pajor zpátky. No, všechny jsme měli. Tady nepadlo, ale že... Nic. Jakože nic. Nejma, taky už tam bylo. Bylo jsem chyt jinde. Tak dejte like, dejte odběr. A to se vyplatí. Čau.